teď? Dneska je čtvrtek ráno, je 7 hodin a 0 stupňů a mrznem tu. A dneska jedeme na Uluru, jestli starém ze spacáku, protože já mám holý nohy a nechci se mi ven. A potom půjdeme na Olgos a možná poletíme balonem, ale asi na to nemáme peníze, protože mě zrušili kreditní kartu, protože nějací ilegalisté vložili kartu nebo nějakou device, která skenuje karty do jednoho ATM, které jsem použila a teďka s tím mám problém, že mi zrušili kartu a nová karta na mě čeká až v Alice Springs a to je ještě až za několik dní od teďka. Máme asi $820 a let balonem stojí asi 250 na osobu, tak už by nám asi nezbylo na benzín. Ale včera jsme našli opály a v noci s náma večeřil klokan a byli jsme na Breakaway, kde to bylo nádherné, jeden z nejhezčích dnů, myslím zatím, a dneska to asi bude ještě šílenější. Tak přepínám a umrznu.